Vole, těsně jak svině. Tam se ale posral, ty vole, to mi nedělej. Vítejte u prvního gameplaye na tomhle kanálu. Dneska to bude trochu specialitka. Sešli jsme se na paintballovém hřišti v Táboře, kde byla akce celkem rychlá a o killy nebyla určitě nouze. Primární zbraň pro tuhle hru Crytek Mark II PDV s Polarstarem F2 a kompletní potapickou výbavou. Ale teď už dost kecu, jdeme na hru. Takový docela akční. Tady trochu rychlý, no. No, tady jako 10minutový hry, no. Vždycky vydejchat a... Takže my začneme tady, jo, někde? Aha. Tady, no. A kdyby to někoho zajímalo, tahle druhá sranda je GG ARP 556 v DSG APU. Teď je to dobrý. Jo? Jo, když tak ho fakt doraž, jo? Úplně dorazit, dobrý. No. Kulička se tam jebe jako. No, spíš jako nedrží tenhle zásobník, já to mám dělaný na ty PTS, víš. Ty pičo. Kdo se cítí do budovy? Jako rychlá taková akcička. Co? Kdo obsadí první tu, tak má vyhráno, jo? Budou tam jako ale krutej, rychlej boj. Tak můžem! Hra! Jo? Helma, pěkně, 1 rána. 2 můžou jít, vy jste přišli první. Šup. Tak jdem, ale rychle. Tak pojdem. Kde? Odkud ty vole. To už taky airsoft, no. Pojďte, jdem. Pojďte sem za mnou někdo, šup. Mám. Dali odkud, Tamhle odspod asi.
Hele, zkus takhle víc doleva se stáhnout. Uvidíš ho z boku tamhle. Vidíš ho? On jde po mně, běž. Pojď, běž, dělej. Jo, jo, jo. Krev! Smrt. Řekl bych, že přehráváš. Já jsem dal na stejnou stýkem baráku. Mě nás vymleli. Standa je tam ještě. Konec! Můžu dechat, ty. A je hrozný. Já jsem potom dal jednou vyběh. Slyšet, že střílím já, co? Je to slyšet, no. My jsme byli u toho baráku a já jsem jenom slyšel. Tak, přesně tady jsem zjistil, že moje letmá montáž F2 nestojí vůbec za nic. Později jsme se servizákem našli problém v ose a měkké gumě. Díky, Honzo. Ale slušný Matrix, ne? Kluci, zahrajeme si mod. Já budu hráč, kterýho si můžete všichni najmout. Jo, takže všichni proti všem? Nebo... Ne, vy hrajete v týmech proti sobě 4 na 4. Ale jeden je, vole, jako... Já si zalezu do baráku a když mě někdo zabijete, tak já budu stát takhle se zdviženou rukou. A kdo první se mě dotkne, s tím hraju. A když mě někdo zase sejme, tak nejdu na respawn, stojím na místě, dokud si mě někdo neoživí. Aleši, ze začátku jsi proti všem teda. Jo. To bylo hodně. Z začátku mydlím úplně všichni. Když mě někdo veme, tak to poznáš, střílím po tobě. Ze začátku je proti všem. Ne, ze začátku jdu proti všem. Kamera už, tyjo, to. Kameře se už nechce. Já si počím hadřík, jo? Jo, jasně. Jo, je to tak. Tu Mku jsem úplně vzdal. A vzal jsem si na pomoc něco trochu lehčího. Zbraň Novridge SSP-18 s drobnou HPA úpravou. Ani hovno. Máš střílet. Jo. Dobře. Nemáte? Máme ho. Jo. Jste dva, můžete hrát? Co čekáte? Má to co ještě? Jo, teď jsem s váma ještě. Mě oživ. Jsem jí dostal přesně na nos, ty vole. Přesně na frňouš. Ty vole, já utíkal celou dobu nic a pak ty ze zadu mě vyslou, ty vole. Jo. Je tam někdo? Pokryjte mě! Hrajte! Pojď. Já už to se. Potřebuji, abys tady vykouk a začal si střílet, jo? Na teď. 3, 2, 1,
Teď. Jen to ochutnej tu svojí medicínko. Jak jsme na tom? Živej. A zrovna dupová. No jo. Takže mě střelíš dozad. Ne. Jo, stojím. Stojím. Ne, dobrý. Potřebuju krytí, jo? 3, 2, 1. Vole, těsně jak svině. Tam se ale pochýlal, ty vole, to mi nedělej. No ono podle mě tak každá druhá, ty vole. A s tímhle posledním headshotem se s vámi loučím. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Jestli ho někdo dokoukal do konce teda. A do komentářů mi napište, jak se vám moje prvotina líbila, nebo co byste třeba zlepšili. Pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr a uvidíme se u dalšího gameplay. Čau. Akorát mi zapípala baterka. 1. 1.